David Silva, nádhera, tak to byl parádní gól. Ze 30 yardů levou nohou vyvěsil David Silva. Španělsko vede v přátelském utkání v rámci, řekněme, poslední fáze přípravy na Euro 2016 nad Jižní Koreou 1-0 díky této fantastické trefě Davida Silvy z kraje, protože tohle je 98. 30letý ofenzivní záložník Manchesteru City samozřejmě prožil velmi kvalitní sezonu. Ostatně není v tomto výběru náhodou. No a teď ukazuje, že to rozhodně v noze má. Tohle je chyba golmana a následný zákonitý trest se z Fabrega zvyšuje na 2-0. A pojďme se ještě jednou podívat. V podstatě bez tlaku. Tohle byla prostě korejská chyba. Už tahle malá domů neměla dostatečnou razanci od Hyuna So-younga. Spíš by se ještě jednou podíval na celkový záběr, nebo spíš záběr offsideové kamery. Přesně na moment. Skutečně to bylo paží, kterou zasáhl míč Jo Wang, který se zatím nedostává moc do akce, ale německý trenér zvolil hodně ofenzivní pojetí právě ve hře tohoto útočníka, který se moc nezapojuje, víceméně kontrolují. Velmi dobrá přihrávka z Pelikuety, tady si perfektně dokázal to najít prostor, dobře se orientoval, využil toho, že balon se točil, ale možná nečekal. No a pak se uvidí, kam dojdou dál. Morata nakonec znovu dokázal uplatnit svou aktivitu. Další velká chyba Jin Hyun Kima, který dnešní zápas vyloženě nezvládl. Tohle byla největší slabina. To bylo naprosto v pořádku. Příliš brzy šel na trávník Jin Hyun Kim a navíc nedokázal udržet míč ve své moci. Morata i v podstatě z nulového úhlu zvládl trefit branku. Ani obránci to neudělali příliš šikovně, tam se asi nabízela možnost